Dobrý den, moje jméno je Monika Maďrová, jsem realitní makléřka společnosti Remax4U. Ráda bych vám ukázala krásný rodinný dům v Žatci v Bezděkově. Pojďme se na něj podívat. Dům byl postaven v roce 2002 a dispozičně je tvořen 4 samostatnými pokoji a obývacím pokojem s kuchyní. Kuchyň je situována do tvaru U a najdeme zde přípojku pro myčku a místnost pro potraviny. V obývacím pokoji si v chladných zimních večerech můžete přitopit krbovými kamny či v létě vyjít na zastřešenou terasu. Jednotlivé pokoje jsou velké přibližně 20 metrů čtverečních. Dále je zde prostorná ložnice. Koupelna je vybavena jak vanou, tak sprchovým koutem. V podkroví můžeme využít místnost pro skladování. Vedle vstupní haly se nachází velká pracovna, kde lze přijmout klienty či návštěvy bez vstupu do ostatních prostor domu. Zastavěná plocha domu je 240 metrů čtverečních. Dům je napojen na obecní vodu, elektřinu a kanalizaci. Krásný udržovaný pozemek má včetně příjezdové cesty 2100 metrů čtverečních. Zahrada je osázena okrasnými stromy a keři, dále se zde nachází zapuštěný bazén s filtrací, dětské hřiště, skleník i zahradní domek. Pokud se vám dům líbil, neváhejte mě kontaktovat.